Cravo. To je kripl. Ty vole. To stálo za ty prachy. To jo. Tak jak malá holka, Ty ty vole. vole. Se bojím za něj normálně. Pičo. Ty, já se bojím, a to tady sedím na tom. Ty vole, tam k tomu nedrží. Ježiš, hele, už. Zdržuje, víš co? Schování. Ty vole. Je odvážný. To jo, že do toho šel je dobrý, ty vole. Tak to vidím, zbývali jsme sem dovezli. No. Priskákej. Nějak se mu nechce. Jak mi strkaj, vole. Musíte ho strčit! Prý skákej. Musí být postranej, kámo. Ty vole. Se mu ani nedivím. Kde bude skákej, ty vole. Ty pičo. Ty vole, já bych se posral. Už jenom takhle tam stát, vole. Ty vole, jako odhodlo. Ty vole. Ty vole. Ty vole, já se bojím za něj normálně. Normálně se bojím za něj. Nechce se, budu. Nechce, no. Už váhá 2 minuty. Já už jsem se bál, že skáče, ty. Ty tam bude jenom v tom videu. A za 30 minut. To jo. Jako hymim, jak chce přeskočit. Jo, tu Přesně. Skákej! Věříme ti, skoč! A já musí strčit, ale podle mě neskočí jinak. A bych taky neskočil. Já taky ne, vole. Bych se držel, jak že mě... Jak nepřelez ten plot, kámo. Jak to ani nepřelez to. Tak možná ještě jo, ale pak bych už neskočil, abych se nehnul, vole. Nepustil bych se toho zábradlí, i kdyby do mě strčil, abych se držel jak klíště, takový ten smrtelný, ty vole. Já bych to ani nepřelez, kámo, jak se bál už tak, ty vole. Já se bojím na lanovce v zoo, ty vole. No, ty vole, taky. Ty vole. A dělat ty zaměstnance, překecávat ty lidi do toho? Tu si vyprdl. No neboj. Skákej debile, ne. Jsi za to zaplatil, tak skoč, ty a takhle víš co. Přitom to nikdy neskákal ten Fred, že jo. A já myslím, že jo, tyhle jo, ty tam tam vypadaly, ty vole. Jsem dělal takovou dobu. Se mi normálně vybije mobil dřív, než skočí. Dělej! Skákej! Ostrčte! Hele, hele, ne. Kolik, jak dlouho tam už je? 5 minut.
říkal, jestli má prý skočit dolů. Ne, no tak, no, to není tak dlouho dolů, tě, nebo něco jako jího, říkal. Šest minut. Ještě dobrý. Ještě jo, no. To tady nebyl ještě půl hodiny, vole. Ty vole! Ani neřve? Neřve, ty vole, dobře on. Kámo, taková... A strčili ho, kámo. Ale nečekal to. No, on... Hej, to je hustý. Ty píčo. Jo, ne, asi nemáš čas řvát. Ne, ale asi ty vole, seš toho tak v prdeli, že neřveš ani ty. A musíš do něj strčit, to je vtipný. Tady mám větve v tom, ty vole. To se napíču vyhlídka. No, pokáce ty strany, ty vole, no. Ale zvlád to, ty vole, dobrý. Kdyby ho odřízli. Jo, to musí být strašný, že ho tady budou vytahovat. No. A už ho vytahujou, že jo, už to jede. Zde hlavně hrne krev do těla, úplně do hlavy prostě. To je pičo. Jsme dobrý kámoši. Přál si to, vole, tak to má. No jo, ale říkal mi to, když byl ožralý, no. Mě to taky říkal, a říkal to několikrát hlavně, neříkal to jenom jednou, že jo. Málo. Že by to chtěl zkusit. Říkal to i na pouti, kde jsi nebyl, s Romanou, když jsme tam byli. Jo. No, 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 tak tam byli, že jo, takový to... No, na Matějský. Já to asi stopnu a natočím pak, jak vyjde. Ne? Ne, ne, točí to ještě, jak to vytrhlo. Aby se mi nevybil mobil, no. No, i když to by mělo vydržet, co? Jo, aha, ty se chytneš toho. Aha. A oni tě narovnají, aby se ti nehrnula do hlavy krev, ty jo. To je dobrý, ty jo. Jsem ani nevěděl. Si sedneš a... To je strašný, ale jako, pokud se dolů. Kámo, kdyby se pustí. Takový bungee jumping zadarmo, vole. To jo, no. Ale to já si myslím, že už si nikdo nelajzne pak, tyhle. Ten jeřáb je podle mě horší, protože tam se můžeš vrátit jako úplně nahoru a trefit se do hlavy, vole. O ten jeřáb potom. To je ale hustý most tady. Jo, prý, tam ten prý měl 62 metrů, vole. Tohle je 62 metrů, tyhle. To není ale tak jako. He? No tak jako 62. On asi je, že 62 bude tam, kam doletíš, že jo? Jakoby kde se houpal. Podle mě teda, nevím, já mám hrozně blbej odhad, víš co. To máš 30 pater, 30 patrová budova asi tak. Jo. Tak 60 metrů, že jo? 62 metrů, jedno patro 2 metry, že jo? Tak přibližně, víš co. Vím, ne? Tak já to stopuju teda.